Stala nám takzvaná jiná situace. Ta jiná situace spočívá v tom, že se nám opravdu jako nedostavil ten jeden člověk a proto soutěžících bude jenom 14. Bohužel bod zlomu nastal. Nám to tak krásně vychází, protože budeme mít 7 kol, takže nám můžou odpadnout 2 soutěžící na kolo a bude to hezky symetrický takový. Ale to se nehodí, ne? Dneska je ten lichej týden, nebo lichej den? Dneska je 17. ne? No. Tak právě proto... Není. Opravdu, nemáte ještě, naposledy se zeptám, kdyby měl někdo chuť se zúčastnit. Poslední výzva. Tady pán v přední zadě, v prvovaném svetru. Jak nevíš, tak víc nebo ne? Dobře. No právě máš to blízko, ne? To je Takže- cesta daleká. Jenom pojď. Poslední šance. Jist, tak dobře. Dobře. Takže uzavíráme. Uzavíráme registraci a poprosili bychom všechny soutěžící, aby si vzali svoje čísla, které by měli mít na sobě po celou dobu soutěže. Ty čísla jsou důležitý, jo? Bez nich prostě nesmíte ke stolu. Tady ty tabule postřený hezky těma kyblíkama. A prosíme to mít i na zádech, jo, kdyby náhodou se někdo otočil, kdyby se chtěl soukromně vyzvracet. Tak, ale víme, o koho jde. Děkuju. Že to je tak důležitý pro diskvalifikace a tak dále. Lidičky, nedělejte nám to bordel. Prostě. Děkuju. Tak, poprosím vás teda, kdo má číslo, ať se posadí, vyberte si místo, kdo dřív přijde, ten dřív mele, jo? Já jsem jestli to chce potvést, protože tohle je obrovská odvaha. Já taky, jo. Vejdete se všichni, máte každý svoje pohodlí. Každý máte svůj kyblíček. Tak, a my takhle rovnou začínáme prvním chodem, jo? Ty pravidla musíme. Tak, ještě se do toho prosím nepouštějte, komu už přinesli Nechte to vychladnout, bo je to dost pálivý. předkrm. Tak, a vrhneme se na pravidla. Pravidla, chtěl bych říct, že jsou dost jednoduchá, ale zas tak jednoduchá nejsou ve finále. Takže, první pravidlo a je hodně důležitý. Po celou dobu soutěže je zákaz konzumace mléka a jakýchkoliv jiných výrobků obsahujících laktózu. Po celou dobu soutěže je taky zákaz konzumace jakýchkoliv pokrmů, krom tady podávaných u téhleté soutěžní tabule. Máte na každý ten pokrm určitý časový limit, který musíte dodržet, jinak budete diskvalifikováni. Ne jo. Jo, tam je ta penalizace. Pardon za mystifikaci. Mám jednu věc, musím ty olivy, já je úplně nenávidím. Přejdete na stranu. Jak se bude dneska soutěžit? Dostaneme se k tomu. Jak se bude dneska soutěžit? Před vámi je 7 kol, 7 chodů. Každý ten chod je preventivní trest za každý ze 7 smrtelných hříchů. A každé to kolo bude časově ohraničené. Na to snědení toho jídla máte určitý časový úsek. Ten úsek bude jasně vymezen délkou písničky, která je tématická a doufejme, že pro všechny notoricky známá. A pokud k té konzumaci toho jídla, k tomu finále, nedojde během hraní té písně, začíná vám běžet čas. Ten čas znamená,
že vy za každou minutu, kterou protáhnete to snědení toho jídla nad dobu té písně, dostanete penaltu. Penalta spočívá v tom, že je to tortilla s kapičkou něčeho pikantního. Je to opravdu gurmánský zážitek. Kdybychom byli ve Francii, dostane to 3 Michelinovy hvězdy, ta tortilla. Na to máte čas, na 5... Ano. No, Takhle. Těch tortil jako penaltu můžete sníst maximálně 5. To znamená, že pokud někdo tu dobu toho snědení, toho hlavního chodu, překročí o déle jak 5 minut, je diskvalifikován a končí soutěži. Odsud je to jasný. Máte někdo nějaký dotazy k tomu? Nemáte. Prosím? První, to je, pozor, to je... Ty penalty tam máš nějaký? Já to nebyl nějaký greencore, jako. Ne, já jsem tady v 5 minutách. Že vlastně, že... No, já si myslím... Já myslím, že to nebude nic tak zlýho, že to bude hratelný. Ale prostě jste motivovaný k tomu, abyste to jídlo snědli během hraní té písně. Prosím? Různě. Záleží na... Ty písně jsou notoricky známý a opravdu jsou to, řekněme, průměrně 3 minuty. No to ne, Dobře, tak řekněme 3 až 5 minut. Já si myslím, že to nebude prodlužovat, ne? Nebude. Některá kola mají svá specifika, ale to uvedeme před každým kolem. Tak první název tohoto pokrmu, který budete jíst, má název Lehký sátek doktora Zeda. Všichni známe, že Zeda z Pulp Fiction. Nevím, ten asi trpěl víc než my teď. Takže já si myslím, že to můžeme odstartovat. Marceli bubnu. První šup je potu.
Tak poprosíme, kdo dojí, tak zvedne ruku, aby jsme měli přehled. První dva borci, to si zaslouží poslech. Výborně, píseň nám skončila, takže nám začíná běžet čas. Šibeniční. Sudího poprosíme o zhodnocení. Výborně, tamhle se taky hlásí na druhé straně. Zeptáme se pana Šímy, zástupce Sasky, kolik borců dostane penaltu? Já myslím, že jsme to byla moc krátká, že bychom museli dát všem penaltu, takže teď jim to odpustíme. Dobře. Tak první odpouštěcí kolo. Ale stejně to chce klobouk dolů. Se omlouváme panu Kolarejkovi, tam trochu ujela ruka. Máme tady prvního odpadlíka. Moment, já si tady vezmu. Já si tady jenom vezmu, můžu se zeptat na jméno? Tak. A jak se vám soutěž slíbila? Bylo to rychlý a myslíte, že teda kuchaři ujela ruka s kořením, nebo vám nesetl základ? Dobře, tak to vypadá na podceněnou přípravu tohle, dámy a pánové. Tak každopádně zatímco se budou sklízet talířky, tak já jenom řeknu, že mezi jednotlivými koly by měla být pauza. Ano, poprosíme poslečky ještě. Mezi jednotlivými koly by měla být 10 až 15 minut pauza na přípravu a servis dalšího krmu. Takže... Já bych zdůraznil, že o této přestávce se opravdu nesmí konzumovat žádné pokrmy, které obsahují laktózu, takže aby se soutěžíci nemysleli, že mají obecně žádné, přesně tak. Takže aby si soutěžíci nemysleli, že teď mají přestávku, teď to zažerou, bohužel je nám to. Musíte trpět. Prosím vás, pokud by se vám někomu stalo to, že by se vám gastronomicky vytížilo. Někdo by měl z vás nouzou, jak se tomu správně zdravotnicky říká. Já děkuji kolegovi. A potřeba by, tak prosím vás, tady jsou připravený kyblíky, tam na konci krby, tamhle těmi dveřmi doprava. Toalety. Jsou připraveny toalety. Nechoďte nám prosím zvracet nahoru, je to důležitý, jo. Nechoďte nám zvracet nahoru na ulici do průjezdu. Kdo pak ty psy má pak odklízet, že jo? Tak, oni se nám tam pak množejí krysy, psy a různý nemoci. Tak.